Zdravím všechny tankisty u dalšího videíka ze hry World of Tanks a máme tady další zápisek do deníčku velitele československého klanu 5 co sebe do příklonové kampani Doba železná. Osmý herní den této kampaně za námi a my se společně samozřejmě podíváme na to, jak ten osmý den vypadal a společně ho zkusíme tak nějak zhodnotit. Opět si řekneme, co se povedlo, co se nepovedlo a celkově jaký ten osmý den vlastně byl v podání našeho klanu. A musím říct, že osmý den byl zvláštní rozhodně, byl velice zvláštní. Pojďme ale tedy nejdřív na záznam bitev, protože od toho se zase odrazíme trošku dál a myslím si, že by bylo úplně ideální, kdybychom dneska společně zavítali i na hlavní stránky, abychom se mohli přesně podívat na to, jak si naši hráči vedou v boji o tanky. Tak, ale pojďme tedy nejdřív na ten záznam bitev. Takže, klan a samozřejmě klanová kampaň Doba železná. Záznam bitev, no a tady to máme, 25.7. a ještě najít tu první bitvu, že jo? Tu máme, no, ta je tady. Jo, 25.7. tedy zase nebereme to, co je chvilku po půlnoci, jo, ale bereme tohle 25.7. tedy Lakeville vítězství, potom Himmelsdorf porážka, Lakeville vítězství, Lakeville porážka, Himmelsdorf vítězství, Westfield porážka, Elhaluf vítězství, Elhaluf porážka, Elhaluf porážka, Horský průsmyk vítězství, Himmelsdorf porážka, Lakeville vítězství, Lakeville vítězství a Lakeville porážka. No, tak tohle je už samo o sobě dost zajímavý, protože ty mapy, které se tady objevujou, Himmelsdorfy téměř vymizely, navíc je to takový jakože docela dost proher, že jo? Pojďme si to vlastně spočítat, takže kolik je tady proher? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 proher, 8, počkat, tak ještě jednou, takže 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 porážek, to je zatím nejvíc, co jsme měli v téhle klanové kampani za jeden den. A kolik vítězství? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Jo, takže 7 vítězství a 8 porážek, jo? No to zase není úplně dobrý poměr pro hry výhry, jako to fakt ne. Vždycky jsem tak nějak jistější, když máme víc výher než porážek, ale už jsme si říkali, jak to funguje, jo. Není důvod k tomu tady uprat do nějakého zoufalství. Osmý den kampaně totiž i tak byl opět naprosto extrémní. Za osmý den kampaně jsme totiž získali přes 200 bodů. Nebo aspoň teda já jsem získal přes 200 bodů, protože začali jsme tak nějak v této druhé polovině kampaně praktikovat tu naši taktiku, při který se pokusíme dostat některý další hráče z našeho klanu na tanky, aby měli taky šanci získat tank a uvidíte sami potom, až se podíváme přímo ten žebříček, že ty body se začínají už rozcházet. Právě osmý den jsme začali naši taktiku dostávání prostě ostatních hráčů na tank a děláme to vlastně tím způsobem, že v tuhle chvíli teda chceme jako nutně vytáhnout na tank dva hráče. S tím, že vlastně prostě oni jedou každou bitvu ten den a vždycky prostě střídáme ten hlavní tým, že jako vždycky vezmu dva hráče z hlavního týmu a jednu bitvu nejedou, potom další bitvu zase jiný dva hráče z hlavního týmu nejedou a místo nich vždycky jedou ty dva hráči, který chceme na ten tank vytáhnout. Aktuálně teda naším cílem je dostat nějakých 18 hráčů na tank z našeho klanu. Víc jak 15 bude extrém pro nás, bude to velký úspěch a mělo by se nám to povíst bez nějakých větších problémů. Ale ohledně tedy tohohle toho 8. dne, i když je tady tolik porážek, jo, jsou tady fakt divný mapy, protože kolikrát je tady ten Lakeville, ten je tady asi 6krát, Elhaluf tady je taky asi 3krát, jo, a Himmelsdorfy tady máme, no, 1, 2, 3, 4. Dokonce máme víckrát Lakeville než Himmelsdorf, což je u nás extrémně neobvyklý a není ani teda náhodou, že potom vlastně, až uvidíte další díl minisérie, jedeme klanovky, že tam společně vyrazíme právě na mapu Lakeville a bude to velice zajímavý. Fakt jako máte se opět na co těšit, protože série jedeme klanovky bývá velice zajímavá a dneska to bude obzvláště zajímavá bitva. No dobře, ale zpátky k 8. dni a ke klanové kampani. Jak vlastně ten 8. den vypadá? Vypadalo dobře, zvláštně a zajímavě. Jo, to vám asi moc zrovna neřekne, ale jsou to takové moje pocity z tohoto dne, protože z 8. dne mám opravdu velice zvláštní pocity. Takže nejdříve pojďme si říct něco jako k bodům. Dobře, ty prohry výhry, ve výsledku 200 bodů plus. Paráda, naprosto úžasný, jako není co řešit. Opět navíc jsme šli v pozicích nahoru. Na hlavní stránky se dneska společně podíváme, takže sami uvidíte, jaká je aktuálně naše situace a jaká je šance dostat další hráče na tank. Takže jako, co se týče bodů, to byl výborný den.
mapy byly takový divný, druhý tým fungoval, čím dál tím víc hráčů z našeho klanu teďka chodí aktivně na ty klanovky, takže druhý tým fungoval a opět si mohli vybírat, koho vezmou a koho nevezmou, takže velice dobrý. Chytili jsme asi další postihy, jeden prostě tuhle tu taktiku, že jo, bude mít plný počet postihů, ale to nevadí, protože klanovky se dají přihlašovat i tak, i když to není tak pohodlný a není to tak jednoduchý, řekněme. Ale díky tomu, že stále držíme území, ano, území jsme ubránili, tak to přihlašování více klanovek i přes ty postihy se dá, jo. Pokud máte aspoň jedno území, je to dobrý základ pro to, abyste mohli furt přihlašovat dost klanovek, i přesto, že máte plný počet postihů. Takže ten počet postihů jsme zase jako navýšili, jo, ale absolutně to nevadí. Sice nám to bere nějaký ty klanové body, ale ty zase vybojujeme potom zpátky tím, že vyhráváme bonusové bitvy a jedná se pouze o ty klanové body a ne o ty osobní body slávy. Je potřeba tohle to rozdělovat. Jsou klanové body, za ně jsou nějaké odměny celkově pro celý klan, ale no, ty odměny jsou jako opravdu pořádný až od nějakých hodně vysokých pozic, na kterými nemáme. No a pak jsou ty osobní body slávy, ty nám naštěstí ty postihy nekradou a ty body potom, ty osobní, určujou, kdo získá tank a kdo ne. Takže takhle nějak to vypadalo. Bodů spousty, je teda v podstatě jedno, kolik toho vyhrajeme nebo prohrajeme. Pokud máme body, tak je to úplně v pohodě. Pokud máme území, tak je úplně v pohodě, že máme postihy, takže jo, tyhle ty negativní věci v podobě porážek, to se prostě nuluje tím, že asi všechno tady to byly prostě bonusovky, jo, Lakeville, každý ten Lakeville byla bonusovka, Horský byl bonusovka, Elhaluf byla bonusovka, Westfield byla bonusovka, i když některý se neproměnili v body, zrovna mám pocit, že ten Westfield se nám nepodařilo proměnit, tak jako ty ostatní bitvy to tak nějak zachránějí, protože, abyste tak nějak pochopili, za vítězství v bonusové bitvě, která je na té druhé mapě, což právě ty Lakevilly tady jsou, ty Elhalufy taky, tak za vítězství je 30 bodů a za porážku s 5 zničenýma tankama je 15 bodů. Velice pěkný, jako velice pěkný a samozřejmě právě tam se ty body berou, takže proto jsme vlastně zase získali přes 200. Ovšem, jo, s tímhle to bude trošku složitější. Pojďme se teda podívat přímo na ty hlavní stránky, protože já střídám ty hráče, takže v tuhle chvíli vlastně, i když je to takový divný na jednu stranu a nepůsobí to úplně nejlíp, tak já vlastně jako jedinej pojedu všechny ty bitvy, který teda stihnu, pokud se něco nepokazí, a tedy budu mít jakoby nejvíc bodů z klanu, ale to už není tak rozhodující, protože ty pozice budeme mít naprosto úžasný, to je jasný. Pojďme tedy ale na hlavní stránky, jak to vidíte sami přesně, jak ten žebříček vypadá, protože je to velice zajímavý z pohledu našeho klanu a je to náš velký rekord a velký úspěch, který se nám tady postupně připravuje na závěr kampaně. Takže pojďme na hlavní stránky. Přesunuli jsme se přímo na hlavní stránky, no a tady to máme, Doba železná, ulička slávy. A tady máme vlastně situaci po 8. herním dni. Můžete vidět, že mám teda 1613 bodů a jsem na pozici 683. To znamená, že opět jsme šli ještě vejš. Jako tohle to je naprosto extrémní. Připomínám ještě jednou, že tanky získává top 5500, jo? A jsem na pozici 693. Pak tu máme další naše klanové hráče, pozice 718, 719, 722, 748, 764, 811, 813. Tohle jsou furt pozice, které mají naprosto jistý ten tank, že získají, jo? V tuhle chvíli už kdyby po zbytek kampaně ty hráče ani nehráli, tak ten tank získají. Pokračujeme teda dál, 826, 838, 925, 932 a tady už se trošku bodově láme, protože tady vlastně hráč Furiman má 1512 bodů, potom Keksík má 1424, takže už je na nějaký pozici 1164, no a potom tu máme hráče 173 Ondřej, ten má 1237 bodů, pozice 1899, ten se furt taky nemusí bát, jo, tank získá určitě, to je prostě jistý. To samý asi i Muric, který je tady pod ním, ten je na pozici 2011 a má 1211 bodů, takže to stále ještě je v pohodě. No a teďka pojďme na hráče, který by reálně mohli být ohroženi, ale na 99% nebudou, jo? Tohle to vlastně až po toho Murice, který je na té pozici 2000, tohle si myslím, že jsou hráči, který mají vlastně tanky jisté, i kdyby po zbytek kampaně už nenastoupili. Ale pojďme se na to teda podívat, kolik hráčů teda máme takhle úplně jako jistých. Je to 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 hráčů v tuhle chvíli máme jistých, že ten tank získají, protože ty body, co mají, jo, 1211 bodů, co mám body, tohle by už opravdu mělo stačit na to, že když nepojede po zbytek kampaně, tak ten tank stejně získá. No a pak tu máme teda dalšího hráče, Paul M., ten je už jakoby 16., který je na tanku,
z našeho klanu. Má 979 bodů a pozici 3265. Tohle by stačit nemuselo, ty body, a myslím si, že ani nebudou, takže ten ještě musí určitě něco nahrát. Pak tu máme hráče Javu, ten je na pozici 5083 a má 711 bodů. Právě toho jsme tenhle ten 8. den klanové kampaně dostali na ten tank, ale ještě bude muset vybojovat nějaký ten náskok. No a další hráč, který se tady už rýsuje, že by se tam mohl dostat, je Vokurka 8, který je na pozici 6601 a má 527 bodů, jo? Ale v tuhle chvíli tedy máme vlastně nějakých 17 hráčů na tanku, jo? S tím, že 15 hráčů jsou podle mě úplně už jistý, ty to prostě, ty to mají hotový, jako jo? Možná ne 3D styl, možná ne ten 2D styl za top 10%, jo, ale tank mají hotový. No a přiznejme si, že největší motivace v těchto kampaních asi není úplně nějaký to maskování, ale spíše ty tanky. Takže jako v tuhle chvíli 15 hráčů jistých. O další ještě budeme bojovat, abychom je tam dostali, a hlavně oni budou muset bojovat, že jo. A když se podíváte i dál, tak vlastně tu máme další hráče, který jako mají nějaký ty body, jo. Tady je Registr, 341 bodů, Mice, CZE, 320 bodů, a tady vlastně začínají hráči už od toho Registra. To jsou hráči, který vlastně v hlavním týmu vůbec nejeli. A celou kampaň jedou jenom v druhém týmu. Druhý tým má výrazně méně klanovek, nedaří se tak často, protože nemají úplně ty top tanky, ne vždycky mají úplně ideální velení. Což jako teda neříkám, že by hlavní tým měl úplně ideální velení, každý někdy chybuje, ale v případě druhého týmu to občas upadá až do takové anarchie, což je potom problém, jo. No prostě druhý tým to má těžší získat ty body, jo, to je jasný. Ale i tak, Registr po 8. týmu má 341 bodů, což je pěkný, a tyhle ty další hráči potom pod ním, to už jsou opravdu hráči jenom z druhého týmu, s tím, že můžete vidět, že jich tady je docela dost, který mají nějaký ty body, jo, přes 200, tady 221, 215, jo, tadyhle máme hráče, potom už to jako trošku slábne, ale tady to slábne i kvůli tomu, že třeba tu máme hráče, který nastoupili vlastně až 7. den nebo 8. den přímo, jo, takže proto jsou takhle nízko. Co je ale zajímavý, tak je to na tom žebříčku, je vlastně to, že každý hráč, který se do toho žebříčku zapíše, musel v té kampani odehrát alespoň 5 bitev, takže je to taková, jakoby, řekněme, prověrka toho, že ty hráči jsou opravdu aktivní, kteří tady jsou a že nastoupili v té klanové kampani, jo? A v tuhle chvíli, když se podíváme teda na ten seznam našich hráčů, kteří se účastnili téhle klanové kampaně a odehráli více jak 5 bitev, tak kolik jich tu vlastně máme? Pojďme si to společně spočítat. Takže tu máme 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44. 44 hráčů z našeho klanu při téhle klanové kampani už teďka po 8. dní kampaně odehrálo minimálně 5 bitev. Přestože existuje pouze první tým a druhý tým, třetí tým v téhle kampani nevznikl, nikdy nenastoupil, bohužel. Takže kdykoliv byly aspoň 3 klanovky najednou, tak jsme prostě dostali nějaký ten postih, ale ono to absolutně jako nevadí, jo, takže prostě v pohodě, teda nevadí to, pokud máme území, a území máme, takže všechno je naprosto v pořádku. Teda taky by to ještě vadilo, kdybychom jenom prohrávali, ale to se neděje, takže jo, všechno je naprosto v pohodě. Takže takhle to vypadá, pozice 693, jako takhle vysoko jsem nikdy nebyl, fakt jako nikdy jsem nebyl takhle vysoko, a je to naprostej extrém. Čas vám ale ukázat tuhletu tabulku, protože vlastně v celý této minisérii jsme si společně ani neukázali, takže si myslím, že rozhodně je zajímavý to, jako když se na ní sami podíváte a vidíte prostě, jaká je ta situace, jo, opravdu pozice velice pěkný. Tanky vidíte, že nám tady svítějí, napravo tady vlastně můžeme vidět, kolik bonů získá ten hráč, plus vlastně tam je ten 3D styl a 2D styl, a 2D styl je za top 10% hráčů v kampani, 3D styl je potom za top 4000 místa, takže i ten 3D styl získá spousty hráčů našich, no a 2D styl taky snad někteří získají, to záleží, jak vysoko se udržíme v těch dalších dnech, no uvidíme, jak to bude dál vypadat. Pojďme se ale prozatím vrátit zpátky do garáže. Vrátili jsme zpátky k našemu záznamu bitev a ještě bych vlastně chtěl zmínit, že opět vlastně jsme vygenerovali ještě větší náskok. Samozřejmě zase zapisuje to hráč, který v tuhle chvíli už nemá tolik bodů jako já, protože jel i v druhém týmu. Tohle hlavně nesmí nikdo z klanu brát nějak zle, protože to, že jakoby některý ty hráče dám do druhého týmu na jednu, dvě bitvy, tak to je proto, abychom byli schopni nějaký hráče z druhého týmu dostat na ten tank, abychom tam měli víc jak 15 hráčů, protože to samozřejmě je super a to je paráda. Není to, že bych nějak chtěl obírat někoho o body a že potom já bych si prostě naháněl ego nad tím, že jo, já mám prostě nejvíc z klanu. To mi je popravdě jedno v některých kampaních.
bojích jsem rozhodně zdaleka nebyl nejlepší z klanu. Dokonce jednou se nám stalo v jedné kampani, že vlastně hráč od nás, co byl ještě nade mnou, získával 3D styl a potom vlastně další, mezi kterými jsem byl i já, tak ho nezískávali. Takže jako o to mi fakt nejde, jde jenom prostě o to, že teďka experimentujeme s tou taktikou, experimentujeme s tím, jak bychom mohli dostat víc jak 15 hráčů na tank a hlavně to nesmí brát nikdo zle, protože to fakt zlé myšlení není, jako jo. Tak, no ale pojďme tedy ještě na náskok, vy to teda přesně teďka neuvidíte ty zápisky, ale v tuhle chvíli ten hráč, teda, který už nemá jako úplně tolik bodů jako já v tuhle chvíli, ale i tak se podle něj budeme řídit, tak po 7 dní měl náskok na tu pozici 5500, 821 bodů, po 8 dní 917. Jako, není co řešit prostě, 917 bodů náskok, to nemůžou už prostě hráči dohnat jako jo, na to, aby se jich tam nateleportovalo na konci kampaně tolik, to neexistuje něco takového, aby se takhle rychle tam dostali, zase tak rychle se ty body získávat nedají, takže náskok naprosto extrémní, prostě tahle taková nová kampaň, my to úplně válcujeme, což je paráda, na body úplně jako, to není co řešit a fakt jako, bude to pravděpodobně na hodně dlouho nejlepší klanová kampaň, kterou náš klan odejde a mám z toho fakt velkou radost. O to větší radost budu mít, když dostaneme ještě nějakého dalšího hráče na tank a opravdu, když tam na konci budeme mít více jak těch 15 hráčů. No dobře, a dost řeči o tomhletom, takhle nějak vypadal 8. den. Bylo to takový zvláštní střídat ty hráče, bylo to zvláštní jet s takový mapy, jaký jsme jeli. A bylo zvláštní, že jsme získali i tak tolik bodů, přestože jsme spíše prohrávali, jo, takže byl to fakt strašně divný den pro mě ten 8. a věřím, že někteří hráči z klanu to vnímali podobně, že to bylo takový fakt jako zvláštní, ale je to prostě něco novýho, no, něco novýho, s čím trošku experimentujeme a pokud příští kampaň bude podobná, tak pravděpodobně budeme experimentovat trošku víc s klanovými bodama, protože ty zatím využíváme celkem prostě, ale řekl bych efektivně. Tak na závěr tohoto videa se pojďme společně podívat ještě na dílnu, protože tady se nám něco skládá, že jo, tady se nám už složili teda součásti podvozku. Máme všech 30 ze 30, máme 5 spojovacích materiálů a chybí nám už jenom nástroj a součásti motoru, což bychom právě dneska mohli dát dokončit. Jedny nástroje už děláme, další tam k tomu můžeme přihodit, takže to je úplně v pohodě. Nástroje tedy doděláme všechny už a teď ty součásti motoru. Těch potřebujeme 20, ovšem my si tady dáme 4 vyrábět a můžeme rozkraftit to, co nepotřebujeme. Takže potřebujeme si nechat neželezné kovy a potřebujeme si nechat náhradní díly. Všechno ostatní můžeme rozkraftit, že jo, protože jako dělat tu přihlášku do aukce, jo, nebude to potřeba, protože dva tanky si nemůžeme odníst a i kdyby to šlo, jakože to nejde, tak já bych stejně neměl co vybrat, jo, takže, takže asi tak, no. Tak ovšem, jo, sklad materiálu a to znamená teda, že ty železný kovy to můžeme rozebrat úplně, ne? To ani nepotřebujeme. My potřebujeme neželezné kovy a náhradní díly, ale železné kovy ne, takže nějaký rozebereme, třeba takhle, já nevím, nějakých 200, jo, není problém. A potřebujeme dát dokupy vlastně, ne, potřebujeme jenom přímo ten čros, takže dáme dalších 13 součástí motoru. A máme jich teďka ve frontě 17, takže ještě pár těch věcí rozkraftíme. Koukám, že teda potřebujeme udělat i náhradní díly, takže nějaký uděláme. Možná ani nebudeme muset už nic rozkraftit. Uděláme si ty náhradní díly nějaký a dáme další 2 součásti motoru, takže už děláme 19 a ještě jednu potřebuju. Takže takhle a poslední součást motoru, výborně, takže už máme ve frontě daný všechno, co potřebujeme na to, abychom udělali tohleto bonový dmychadlo, což se hodí a budeme ho mít dokončený přesně za 2 dny, 2 hodiny, 2 minuty. To je pěkný, jo, jako to je fakt pěkný a tím vlastně budeme dokončovat vylepšené dmychadlo. A když se podíváme zpátky na tu dílnu, prostě, jo, je tady ještě povolení ke vstupu do aukce vozidel, ale proč? Jo, není důvod. Viděli jste sami, absolutně není důvod. A i kdyby prostě někoho to napadlo, já vím, že jsem to zmiňoval v jednom videu, ale i tak, pokud někdo získá tank, dostane se do pozice 5500, tak nemůže vstoupit do té aukce. Bylo by to nefér, bylo by to divný, ale víte, co bude možná docela zajímavý? Zajímavý bude to, kolik bonů v té aukci bude tentokrát potřeba, protože není tam Chieftain, zájem o tuhle kampaň je o dost menší, no, ono to možná bude docela málo bonů, ale tak o tom si možná spíš něco řekneme až na konci kampaně, jo, to si nechme až na potom. No a ode mě to asi prozatím teda z 8. dne klanový kampaně bude pomalu všechno, takže takhle vypadal 8. den, byl zvláštní, byl šílený, byl úspěšný. To je bez debat.
Už v tuhle chvíli, vlastně průměrně, když to rozpočítáme na všechny ty dny, tak jestliže máme nějakých 1613 bodů, tak průměrně jsme získali za každý den 201 a kus bodů. Jo, jako, to je hodně dobrý, to je fakt super, jako jo. Paráda prostě, velký like. No a ode mě je to opravdu pro zatím všechno. Já doufám, že se vám dnešní video líbilo, protože pokud ano, tak ho rozhodně nezapomeňte ohodnotit palcem nahoru. Hoďte tam ten like, uděláte mi tím velikou radost. Pokud byste mě chtěli podpořit, dejte odběr, nebo tohle video můžete sdílet, a nebo se můžete přidat k našim členům, možná rovnou dokonce k našim sponzorům, kterým samozřejmě patří velké díky, opravdu velký like pro všechny sponzory. Napište mi nějaký super komentáře a já se na vás budu těšit samozřejmě ještě dnes u pokračování minisérie Jedeme klanovky a zítra u dalšího deníčku velitele. Já vím, že to není tak napínavý, když máme jistý tank, ale napínavý bude, kolik hráčů tam ještě dostaneme. No ale zatím se mějte a zatím čau.